Je pátek 24. března, my jsme s naší kamerou navštívili areál nového rybníku, kde se čile pracuje. Jaké práce právě probíhají? Podívejte se na naši reportáž. Než začne hlavní letní sezóna, uskuteční se na koupališti Nový rybník několik zásadních stavebních úprav. Některé, jako například kompletní výměna inženýrských sítí, příliš vidět nebudou. Naopak mezi ty viditelné bude patřit celková rekonstrukce ostrůvku, oprava hráze, výměna betonových chodníků a mnoho dalších. Tou nejviditelnější změnou, kterou hned postřehnete, je ostrůvek. Došlo tam k prořezání stromů, zpevnění obvodu celého ostrůvku a jeho povrchu. Zaměstnanci technických služeb už prořezali stromy stojící na ostrůvku a nyní přišlo na řadu jeho celkové zpevnění. Bylo nutné celou plochu ostrůvku srovnat, tak aby ji bylo možné pravidelně sekat, dále byla potřeba opravit kamenné obložení ostrova a vybudovat několik nových schůdků, aby byl dobře přístupný z vody. V plánu je také několik mol, které ho obklopí a z břehu by k němu měla vést lávka. Na ní pak přímo na ploše ostrova naváže dobrodružná stezka. No, je to tak, že nás počasí zbrzdilo, takže se začalo pozdě s pracemi a musí se stihnout termín asi do konce dubna. Podle informací zde pomáhají z úřadu práce a vězni, je to tak? Nevím, jestli lidé z úřadu práce, ale vězni ano, to jsme informováno, šikovní kluci. Co se aktuálně teď provádí tady? Teďko se provádí rozebírání podemleté hráze. Je to stav horší asi, než se čekalo. Já jsem tady viděl, že se trhají ty staré betonové hnusné chodníky. Budou nové? Měly by se podle informací dávat nové betonové prefabrikáty. A co nám o rekonstrukci nového rybníku řekl starosta města? Teď v tuto chvíli pracujeme na tom ostrůvku, který je na Nováku. Počasí nám vůbec nepřálo, opravdu pořád ležel sníh celou zimu, anebo do toho pršelo. Tak teď, když už jsou první dny, dnes je snad první sluneční den, tak už tam jsou hned lidi a už se snažíme něco tvořit. Všechny tyto práce chce radnice stihnout do začátku sezóny, tak aby nebyly ohroženy již naplánované akce jako Jeden sportu či tradiční Neckyáda.